Už prvý dojem spôsobí mamám šok. Plíseň, všude bordel, smrad. Tyhle pani se bude mít, tyhle ta bude princezna u mě. Čtyři děti bez výchovy. Nemůžete se chvilku chovat trošku jako děti? Dají poriadne zabrať. Chci tomu. Ale to najhoršie ešte iba príde. Ty se nestaráš ani o ty děti, já jsem tvoje já děti. Já se nestarám, co lžeš, ty jsem... vládí do prd. Ja som naučila tvoje deti. Ja sa tam vôbec nebudú baviť očem. Zámena manželiek. Už teraz na Vojo a v utorok o 22:10 na Markíze.